Ahoj děti, podíváme se na kapitolu 0 až 15b, strana 13, cvičení 1. Přečteme si zadání. Přečtí, nakresli na osu, spočítej, napiš a odpovídej. Podle zadání máme nejdříve číst, tak si přečteme zadání slovní úlohy. Nad domem Léta třináct vlaštovek, poté tři vlaštovky ulétají. Kolik vlaštovek zůstane létat nad domem, máme přečteno, nakresli na osu. Tak, jdeme nejdříve nad domem létá 13 vlaštovek. Takže už tam létá 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Tak označím 13 vlaštovek. No a co se děje dál? Poté 3 vlaštovky ulétají. Tak. 1 frank druhá je pryč, třetí je pryč. Kolik pak nám jich tam zůstane? Podíváme se například 13, když ulétají, tak ubývá, minus, budeme odčítat, ulétají 3, 13 bez 3, rovná se 10. Ano, jsme tady na desíce. Otázka zněla, kolik vlaštovek zůstane létat nad domem. Odpověď? Nad domem zůstane létat 10 vlaštovek. A jednu slovní úlohu už máme hotovou.